novém zrekonstruovaném stadionu? Tak stadion je hezký, ale to hřiště je menší, se to docela zvykáme, je tam málo prostoru, furt se to mlátí, takže ještě se na nějakou chvilku nám to bude trvat a pak nám to půjde, myslím, doufám, že ještě líp. Vašemu výkonu asi spokojenější být nemůžete. No, tak to bylo dneska štěstí, pak jsem se poslal pocit před bránou do prázdní, takže určitě jo. No. Pamatujete, když jste naposledy střelil hat-trick? Tři jo, no, vlastně dlouho někdy v juniorech. Ani, už ani nepamatuju. Ne. Určitě nevyšlo, ale dneska vypadá to, že ta vzestupná tendence. Sedí ti to a sedí ti i to, co ti předkládá Buba? Jo, tak s Bubákem se hraje výborně, protože to je výborný hráč, ten to umí podržet, nahrát. Ale tak je to malý hřiště, no, tak trénujeme na tom, snažíme se hrát to, co říká trenér. No. To, co říkáš se tím tý návštěvnosti, protože třikrát po sobě mi přijde, že výtečná atmosféra. Je to super, no, tak teďka ten kotel je za tou bránou, vypadá to trošku líp, než to bylo předtím, byl taky roztáhný, a myslím, že jako vyděláci výborný.